Opět jsme se srotili zde u toho našeho počítačového pracoviště. Nás to totiž Tomášovi přitahuje takovým zvláštním nepopsatelným magnetismem. Co trošku bojím. A hodně sněhu a uhelný prázdniny. Přesně. Vy jste zažil uhelný prázdniny? Já jednou, ale úplně na konci své kariéry. Toto je naše téma na a mnohem Facebooku. Víc. A teď už vám nabídneme píseň v podání zpěvačky, která je vlastně potomkem skupiny Oceán, že jo? Protože ona se jmenuje, jako česky je to Oceán, ale Oceán. Takhle jste to vzal. Cry, tak ať vás vždycky probudí, vám přehrijeme. Plač, to je ona. Po další době dobré ráno. Dobrý den. A to proto, že dneska jsou Tři králové. A Tři králové, to je jedno z témat, které historiky vždycky asi zajímalo, že jo? Pouze se zmiňuje, že mágové šli za hvězdou. Ani ten překlad králové vlastně není úplně přesný. A ten počet třeba třech králů se odvodil až ve 12. století velké poutě. Právě to souviselo s tím přenosem těch ostatků do Kolína nad Rýnem. A z nich se potom vyvinuly takové slavnostní průvody. A pokud šel farář, tak právě vlastně žehnal příbytkům, což byl zvyk, který se možná odvozuje od nějaké ještě antické slavnosti. A ty písmena, někdy se také psalo písmeno Chá. Tak přeneslo se něco z těch darů do těch současných tradic? Ty dary mají symbolický význam. V podstatě to, co píše Matouš, tak jsou vlastně dary, které jakoby už předurčovaly osud toho betlémského dítěte. Zlato byla obětina, vlastně desátek, který se odvádí. A mirha ta se používala při balzamování. Takže vlastně ty tři dary jakoby symbolizovaly celý ten novozákonní příběh, který začíná tím narozením, tím uctíváním nového krále a končí to vlastně tou smrtí na kříži a zmrtvýchvstáním. Tak jo. Vyčerpávající vysvětlení. Takže my vám přejeme krásné Tři krále všem. Přesně a tak. Valbruku poprosíme, jestli s námi ještě hodinku zůstane, protože v tomhle tématu budeme pokračovat, budeme si povídat ještě jednou a to přesně za hodinu. A nás teď čeká hra o peníze. My tady probíráme, protože MTV, že jo, to je fenomén MTV. Dnešní doby a my vzpomínáme na fenomény hudební v českých televizích za dob dávno, dávno minulých, Mekyš, Birka, Rytmík. Co? To je právě třeba. To ještě Martička nepamatuje. Tomášku, prosím tě, tak nám prozrať, jak to drama dopadlo. Drama bylo do poslední chvíle. Prosím vás, ptali jsme se v dětské soutěži, na jaké nástroje umí Miley Cyrus hrát. Samozřejmě, že správně bylo Bčko, kytara a piano. Současně. Gratulation. Tyto čtyři knihy, krásné čtyři knížky, jsou její, posíláme. Hnedka čtyři? Ano. No. Není to moc? Je ne. To akorát. Dobře. My jsme ještě dříve. Co večer, to jedna kniha. Takže teď jdeme prýmkovat. A prýmkujeme s Drahomírou Darí Fejtkovou. Dobré ráno ještě jednou. Dobré ráno. A cože prýmkujeme? Pája prýmkuje, protože... Jasně, ale napřed řekněme, co to je prýmkování. No to nám řekne Darí. Dobře. U takového šperku stačí 2 metry šňůrky, 2 metry nitě a pár korálků a máte. Takže z těch dvou je to nejjednodušší technika, dá se šít i z jedné, tady třeba je to opravdu z jedné a dá se šít i z většího. No, takže jste šikovná, velmi šikovná a kdo chce být aspoň trošku šikovný, tak potřebuje trošku trpělivosti a může se do toho pustit třeba hned po návštěvě galanterie, teď co odevřou v 10 třeba. Tak, anebo může přijít na kurz a přijít se to naučit na kurz. Venku fičí Andrea, takže člověk se doma zavře a může prýmkovat. Může prýmkovat, ano, přesně tak. Takže ještě jednou děkujeme, krásný den přejeme a vám také, aby se trošičku rozsvítil, tak se můžete zahrát o 30 tisíc. Na dnešek připadá svátek Tří králů a my máme ve studiu historičku Valburgu Vavřinovou, která nám prozradí něco víc o tradicích, které v rámci Tří králů dodržuje dnešní křesťanský svět. Dobré ráno, Valburgo, ještě jednou. Dobrý ráno, dá se to i takhle říct. Já jsem nakousla tradice, které se u nás dodržují v rámci Tří králů, takže které jsou ty nejpopulárnější, které pořád žijí. Tak u minulého století už jsme mnohem progresivnější, takže za ty krále se nám už převlékají nejenom chlapci, ale také děvčata. Dřív to bylo vyloženě chlapeckou záležitostí chodit s hvězdou, chodit koledovat. A v Praze je vlastně... Zrovna tyhle ty tři dary. Tak oni jsou zmíněny v Evangeliu svatého Matouše, kde je vlastně popsán ten příchod nebo hledání mudrců toho nového židovského krále, to putování za hvězdou. A přejeme vám všem úspěšnou koledu, pokud se třeba dneska převléknete za Tři krále. Krásný večer Tří králový, uvidíme, jestli to bude jako na Shakespeara, ale teď už je pro vás nachystaná hra o 30 tisíc. Marta ukazuje záda našim divákům. Já jsem učinil objev, a to ten, že na housle nelze hrát bubenickou paličkou. No?
No. To tak vypadá, že se asi spolu mrkneme, co je v novinách. Mrkneme, ještě ale pozor, těž se, až budu mít vstup, protože... No právě, že ne. No, ale hledáš. Kdyby si pořádně přečetl můj článek na Nova.cz, tak bys věděl, že ne. Dobrá, tedy pojďme na tisk. Ale já už vám teďka prozradím, co najdete v Mladé frontě dnes. Tolik ze světa internetu. Ale já jsem se přezula a jdu si povídat, jo, papa? Tak ahoj. Fér jako na stole a smetených ze stolu, potom posléze několik. Tak... Neuvěřitelná pecka. Tak, ještě jednou, prosím. Ještě tak jednou. Dáme to ještě jednou. Ne, teď si dáme s Evou věci, které dnes očekává česká politická, a nejenom možná politická scéna. Nechci koukat do taháku. A co očekává Eva taky? V redakci. Díky. Tak, já se Peláši, jak už vám říkám. Evo, zprávy, ale my si předtím ještě zahrajeme o 30 tisíc. U těch větrů a u toho sněžení, tak něco takového řešíme i na Facebooku. Ptáme se vás, co byste si přáli, aby vám ty orkány, co teďka, teďka honí po celé České republice. Ať se daří co nejvíc. Ať se daří vyplnit meningu. Ano. No a vy se pojďte příjemně naladit, máme pro vás nachystaný další klip, takže hezké vstávání. No a teď už pro vás mám, ne já, ale Bára Divišová, pozvánku na nedělní střepiny. Dobré ráno, Báro, ještě jednou. Dobré ráno. Zdravíme tě ještě jednou, takže probrali jsme Tanwald, střílení v Tanwaldu, probrali jsme ministra Dobeše, přestřelku na ministerstvu. Protože opakování, jak se říká, je matkou moudrosti, takže ten klip bude teprve teď a my ho uhrajeme vlastně ještě jednou, protože jsme přeskočili naší soutěž, jo, o 30 tisíc, ale ještě předtím na internetu je spousta zajímavého. Tomáška nesmíme přeskakovat, protože Tomášek toho má spoustu vtipného a příjemného poránu. Tak vtipného úplně, já nevím. Ty prav se na to. Takže jak už Pája říkal předtím, peha. Ne, nezdá se vám, to my dneska opravdu ještě vysíláme. No, a budeme ještě chvilku vysílat. Mně se strašně líbilo, jak prostě Pea hrál na ten klavír žák na toaletu a říká, ať si, kdo si, smrdíš jako hnůj. A z toho záchodu se ozve, stejskale, okamžitě do ředitelny. Pojďme se podívat, prosím vás, blíží se nám víkend. Blíží se víkend, už jsme před chviličkou mluvili o těch vínech příští rok. Wow. Ale paní alkoholička, to je taková daň za výzkum. Třeba, že mě nic takového nenapalíme, odcestuje. Ale do té krabice musím udělat dírka, aby se neudusila cestu. To je pravda. Víc těch dírek, prosím tě, jo? Děkuji. Pozor, ale hele, tady je pro tebe Michal Gunár. Co bude zítra ve snídani? Ne, zítra nebude nic ve snídani, protože je sobota. Pondělí. Ale můžeš si sem přijít, když tak. V pondělí vám prozradíme, jaká vás čeká budoucnost, a to pomocí karet. Potom vám řekneme, jak přestat kouřit pomocí nové zázračné metody. A na závěr předvánoční, teda povánoční výprodej. Opět jsme se srotili zde u toho našeho počítačového pracoviště. Nás to totiž Tomášovi přitahuje takovým zvláštním nepopsatelným magnetismem. Co trošku bojím. A hodně sněhu a uhelný prázdniny. A... Přesně. Vy jste zažil uhelný prázdniny? Já jednou, ale úplně na konci své kariéry. Toto je naše téma a mnohem víc. A teď už vám nabídneme píseň v podání zpěvačky, která je vlastně potomkem skupiny Oceán, že jo? Protože ona se jmenuje jako česky, je to Oceán, ale Oceán. Takhle jste to vzal. Cry, tak ať vás hezky probudí, vám přejeme. Plač, to je ona. Po další době dobré ráno. Dobrý den. A to proto, že dneska jsou Tři králové. A Tři králové, to je jedno z témat, které historiky vždycky asi zajímalo, že? Pouze se zmiňuje, že mágové šli za hvězdou. Ani ten překlad králové vlastně není úplně přesný. A ten počet třeba třech králů se odvodil až ve 12. století velké poutě. Právě to souviselo s tím přenosem těch ostatků do Kolína nad Rýnem. A z nich se potom vyvinuly takové slavnostní průvody. A pokud šel farář, tak právě vlastně žehnal příbytkům, což byl zvyk, který se možná odvozuje od nějaké ještě antické slavnosti. A ty písmena, někdy se také psalo písmeno chán. Tak přeneslo se něco z těch darů do těch současných tradic? Ty dary mají symbolický význam. V podstatě to, co píše Matouš, tak jsou vlastně dary, které jakoby už předurčovaly osud toho betlémského dítěte. Zlato byla obětina, vlastně desátek, který se odváděl. A mirha ta se používala při balzamování. Takže vlastně ty tři dary jakoby symbolizovaly celý ten novozákonní příběh, který začíná tím narozením, tím uctíváním nového krále a končí to vlastně tou smrtí na kříži a zmrtvýchvstáním. Tak jo. Vyčerpávající vysvětlení
Takže my vám přejeme krásné tři krále všem. Přesně a Valborku poprosíme, jestli s námi ještě hodinku zůstane, protože v tomhle tématu budeme pokračovat, budeme si povídat ještě jednou, a to přesně za hodinu. A nás teď čeká hra o peníze.